Někdo bude rychlejší nábor, než to Já a furlej. Co? Chceš nám něco říct česky, Anel? Ale jo, hovno. ale mohla by si, ne? Něco česky, ne? Ne. Nějaký vzkaz pro Arnošta, až mu to budu ukazovat, tak budu říkat, Arno, to jsme seděli v tom českém pubu a pili jsme. Jedno pivko, ne, skoro jedno pivo. Tak to je moje. To je nějaký divný, ale. Furlej. No, má dobrou teplotu. Natáčí.